Dámy a pánové, vítám vás u druhé epizody Let's Play série na hru Shadow of Tomb Raider. Minulou epizodu jsme tady byli vrhnutí do peruánské džungle, tak se tady trošku porozhlídnem. Zůstali jsme zase absolutně bez zbraní. Nemáme snad ani cepín, ne, nemáme vůbec nic. Takže si budeme muset zase všechno najít. Pravděpodobně to zůstalo někde v té druhé půlce letadla, kde zůstali Jonah. To je jasný, že by se to mohlo hodit. Ujebeme tady zase úplně všechno, co se tady dá. Že materiálu není nikdy dost. Líbí se mi, že tady upravili tady to otrhávání těch stromků, protože v předchozích dílech, když jste to oškubali ten strom, tak absolutně celý zmizel a tady aspoň si utrhne jenom pár těch větývek. Je to zase o něco víc realističtější, než to bylo. Už můžeme běhat, Lara se nám trošku zpamatovala. To by mě taky zajímalo, kde jsou. The Silver Crown Mountain. I'm getting closer. Someone's over there. I have to get to them. Nádherná scenérie. Tamhle nám někdo vystřelil světlici. Doufám, že to bude Jonah. A vydáme se za ním tudy někudy. Si to půjde. Opatrně, Laro. Vybereme tady nějaký to ptačí hnízdo. A kudy dál? Yes. To byl ale daleký skok tohle. Máme tady nějaký opice. Nějaký papoušky. Fakt super. No. Someone must be around. Hello? Jonah. Miguel. Can you hear me? Where are you? Vypadá to, že tady ztroskotal už někdo před náma. This is the flight log from our plane. Miguel made notes about the long-term weather forecast. Warm, hot and dry for the next 3 days. Jo, tak že by ten Miguel takhle rychle tady postavil takovýhle tábor, to se mi nezdá. I didn't know the storm would hit so hard. This is all my fault. I should have listened to Jonah, thought it through. No jo, Lara. I should have taken that dagger. I hope no one else was hurt. No other village destroyed. Lara si to zase vyčítá, že je to všechno její chyba. Tak, máme tady první ohniště a první rozdělování dovednostních bodů. Můžeme si tady dělat hledače, válečníka nebo sběrače. Uvidíme, máme si asi tak od každého něco. Jasný, to je nám jasný, cesta dovedností. Tak, co by se nám hodilo asi tak nejvíc? Po vyléčení zranění v boji jste na krátkou dobu imunní vůči zranění od útoku nepřátel. To zní docela dobře. Kontrem po vyhnutí zneškodníte nepřátele beze zbroje.
Provedení řetězové likvidace zabijete během nenápadné likvidace druhého nepřítele. To je taky dost dobrý. No, tak co si dát? Co si dát? Odemyká další úroveň vylepšení zbraní, to zatím nepotřebujeme. Během instinktu odhalíte pasti, dáme si asi tohle. Jo, my musíme odemknout tady ty, jo, ty ještě nemáme, a jenom ty, co jsou, jasně, jenom ty, co jsou v bílém, jak já. Vizuální asistence, přimíření na hlavu nepřítele. Tak si to zkusíme dát, teď tam sázíme pořádný hetky. Snižuje zranění, když spadnete z velké výšky, na to seru. Když se zachytíte, řím si, nikdy nesklouznete. Delší čas na vyhnutí se pastím a nepřátelům, to zní docela super. Proveďte nenápadnou likvidaci bez alarmování okolních nepřátel. OK, takže to jsme rozdělili nějak ty tři dovednostní body. Ten strom je docela rozsáhlej. Myslím si, že ho ani nestihneme dozbírat, než dokončíme hru. Tohle to je zatím nedostupný, nedostupný. Tak jo, takže tohle by bylo první ohniště, takový rychlý přerozdělení tady. Tak super, takže máme tamhle výbavu, tamhle v tom, musíme to nějak sundat dolů. Nemáme nůž. Ty vole, nemůžeme ani vylutovat žádný bedny, takže... Mrkneme tady na tu vrtuli. Jestli by se z ní nedal udělat nějaký nožík. Jo, tak to si v prdeli teda, to si posrala, jako vždycky. Sebereme si tady nějakou tu rostlinku, tady taky. Tak pojď, teď už to nemá kam spadnout. Ty vole, zase tam můrhena zasraná. Pojď, Haro. Yes! Je po ní. Mrkneme, co tady všude všechno je. Kde byla ta bedna? Tady. Můžeme konečně přeříznout. Ne. Takže když už konečně najdeme kudlu, tak je úplně naprosto tupá. Musíme sehnat ještě něco, čím ji nabrousit. OK. No, já bych chtěl vylézt tady někam nahoru, ale... Jo? Jo? To bylo. To bylo very easy. No, tady máme. No, ale tohle není ta správná cesta, kterou jsem chtěl jít do prdele. Sbírejte šrot k nabroušení nože. Sbírejte šrot a tím nabrousíme nůž jako. To mi nezdá.
Jasně, a teď musíme do základního tábora, to znamená k ohništi. Tam si nabrousíme naši kuličku pomocí toho veškerého bordelu, co jsme teď sebrali. Nože, chcete vyrobit provizorní nůž, jasně. To bychom měli zbraně, máme tady nějaký oblečení konečně, super. To se mi moc nelíbí. Oh, je přehnaný tohle, to si pak dáme, až budeme u těch májů někde. Klasický oblek, taky docela klasika. Kurva, ty vole. Škoda, že to je taková low poly grafika. Pro tu prdel si to tam na chvilku nechám. Kurva. Tady ten skin na té laře, ty vole. Zamiloval. A tak před 10 lety. Tak to je šílený. Schválně si to tam tady na tu epizodu nechám, pak si to zase přehodím. Jasně, ještě to musíme přeříznout někde na jiném místě. Now I can get my gear back. OK, takže si dojdeme. Dojdeme si pro naše věci. Doufám, že tam bude samopál. A 9 luk. No prostě všechno, co jsme měli na konci první epizody. No do prdele. Jenom luk. A tak furt lepší než nůž. Přesně tak, proč jsi to nedala do jedné bedny, kurva. Miss Croft? Anyone? Come in. Miguel? Where are you? Tak jo, vypadá to, že Migul žije. Půjdeme se tady ještě potopit, tamhle něco svítí. Jo, to je jenom nějaká kytka, ale tak... Už to seberu, když už jsem tady. Nacpeme si pořádně kapsy tady těma všema věcma. Netuším vůbec, kolik toho můžu níst. Ale tak, když to jde nazbírat, proč si to nevzít? Se tady porozlídnem kapánek. Další bedna. To jsme to kůže. Nedaleko je hrobka s výzvou. To zní zajímavě, to bychom mohli objevit, ale bojím se, že to ještě nebudeme moc celý projít, protože nemáme ty upgradey třeba na luk, že můžeme vytahovat různý ty závory a taky ty věci, ale tak budeme se tam mrknout. Objevili jsme kryptu, super. Mrkneme dovnitř. To je přesně to, o čem mluvím. To
Tady jsme jednu prošli, uvidíme, jestli nás něco zastaví třeba. Careful, careful. Tohle to vypadá hodně easy, uvidíme, co se tady stane všechno. Teď jsme trošku po kolena ve sračkách tady. To by mě taky zajímalo, kam to povede. Tady máme, to přeříznem. Jo, klasika, nabodávačky. Tady se nám to rozdvojuje, takže... Jacku, this morning we entered uncharted territory, leaving the sun-bleached bones of Dead Horse Camp behind. It seems the tables have turned. Takže určitě tady byl někdo před náma, kdo to tady trošku nezvládl a chcípnul tady v té kryptě. Tak tohle to bylo na poslední chvíli. Já jsem zapomněl, že nemáme cepín. To bude tím skinem, co jsme si vzali na sobě. Jsem rozrušený z toho. Careful, careful. OK, takže tady to zamáčknem. Spíš bych se měl snažit nechcípnout. Že ty autosavey tady jsou docela daleko od sebe. No aspoň, že ty vyzbírané věci zůstávají, jasný. Budeme pokračovat tady. What do we have here? Co pak to tady máme? Jo, pojď, zatlač. Získáno nové vybavení, boty večernice, no tak super. Jo, to je všechno. To je všechno, co tady můžeme objevit. Jo, tak to je všechno. No tak ale... To jsem nečekal, že získáme něco takového. Jasně, chybějící vybavení, aby jsme mohli vlastně vylézt tady odsaď ven. Doufám, že tady bude jiná cesta. Tady jsme byli. Jo, tady jsme byli. No tohle jsem zase zapomněl. Já to asi nebudu riskovat, tak vrátíme se klasicky tady tou cestou, jestli to bude. Nechtěl bych tam zase chcípnout.
stejně si myslím, že bychom přišli asi tudy. Kurva, no má balóny, že se tam ani nevejde teďko, no. Jako tenhle ten skin je super, ale musím upřímně říct, že ten, co udělali teďko, ta nová Lara, tak... Je asi hezčí, vypadá to asi líp. Tady jsme zapomněli nějaký dopis. Zpráva o pomoc oboji. Cusco belongs to Hernando Pizarro, rightful representative of the Spanish crown. Diego... Jo, nic jako důležitýho. Akorát... O někomu to tady chtěl vybrat. Tu hrobku a nějak se mu to nepovedlo. Budeme pokračovat dál za Miguelem, kde jsme to, nebo za Miguelem, nebo jak se jmenuje ten parchant. Hodíme si tady lano. Měl jsem jít ještě tamhle dolů, že bychom tam něco vybrali a asi už je pozdě, nebudu se kvůli tomu vracet. Miguel? I don't like this. Miguel? Where are you? Oh. Oh no. Miguel? No, vypadá to, že tady z Miguela zbyly jenom boty a krvavá stopa. A krvavý batoh. Tomu už asi nepomůžeme, ale zkusíme ho aspoň najít, nebo to, co z něj zbylo, aspoň najdeme. Miguel? A tohle to vypadá... Jako kdyby jsme se odsaď už neměli vrátit. To asi nepřežije. A my možná taky ne. Ten skin, ty vole, taková grafika. Ale ne, ty vole, dva leopardi. Nebo co to je? Levharti. To se mi vůbec nelíbí. Támhle máme se dostat? Jo, támhle. Mám 16 šípů, tak tohle jsem zvědavý, jak tohle to opravdu dopadne, protože... Kurva, ten prales vypadá tak nádherně. Někdy by jsem tam fakt byl. Poraste jaguáry, tak to je super teda. Tak to je super. It's working.
Ty vole, jak je mám jako porazit, když tady do nich pálím a... Oni po mně chodí na střídačku nebo co? Nebo to je furt ten jeden? Ty vole. Pojď tak. Nádherná micinka. Co? On jak on odtáhnul? Vole. Tak jo, tohle jsme docela zvládli, v pohodě. Nabereme si tady nějaký... goodies. Všechno to tady vylutím. Jo, my jsme si ani během toho nemohli dát léčení, proto mi to nešlo. Během toho boje. Ten jsem to tam mačkal jak divej a furt nic. No tak jo, tak to by stačilo. A budeme pokračovat. That's part of the wreckage. Jonah! To vypadá jako to letadlo, ve kterém zůstal Jonah. Vypadá to, že už jsme hodně blízko. Je. Žabka, můžeme jí sestřelit? Můžeme. Super. Výroba tichých šípů. Jakže se to dělá? No, no, seru na to, pak se na to podívám. Oh. Tak tohle jsem trošku nevychytal. Náš cepín konečně. Prej kurva, to je úplně jiná Lara, než jsem ji viděl naposled. What's wrong with your arm? Some sort of parasite.
I was looking for some wormwood, but it doesn't grow around here. Let me see, Rick. What are you doing? If we leave it in there, it'll only get worse. Sit. You sure you know what you're doing? I had something similar happen to me when I was a child in Egypt. I won't lie, it's gonna hurt. You think that storm from earlier was the storm? The one from the mural? I don't know. I think maybe we should stop and take stock. We've been pushing so hard forward, flying into that storm. I didn't think it was gonna be that bad. I should have insisted we turn back. I mean, I get it. You lock onto a problem and everything else just disappears. Jonah. I'm with you. It's my choice, most of the time. But if we die, who stops the cataclysms? Who keeps Trinity from doing what they want? Sometimes I feel like I have to keep going, and if I don't, then I'll just let everyone down. But maybe for the sake of a few hours, we could have turned back. Maybe we should give him a name. Okay. Eli? No, my cousin. He's always trying to get under my skin. Goodbye, Eli. Thanks. We should go. If we can find Kawak Yaku, we can rest for the night. Sounds good. Kurva, až tady tý kaceně jsem si všiml, že se jí vůbec neotvírá pusa, když mluví. Myslím, že je na čase. It's such a relief to have Jonah back. Especially after Miguel. Výroba vylepšení. At least Jonah didn't ask what happened. The Jaguars. Počkat, dostupná dvě vylepšení. Nejdřív si... We have to stay sharp if we're gonna get ahead of Trinity. A se nám otevřely další skiny, nebo ty tady byly. Ty vole, tady to je snad úplně z původního tom Pridera, ne? To je šílený, tohle taky. Jo, tohle už je lepší. Tohle je nějaký broken. Tunika, vyhnané lišky. No, dáme si tam asi tady ten, co jsme tam měli. Ten je takovej v pohodě. Škoda, že tady není nějaký třeba v kraťasech nebo v plavkách. Mohlo by to být docela zajímavý. Tak já teď nevím, kurva. A tady ten je takový uhlazenější, asi ten si tam dáme. Vybavení. To máme stále u sebe. OK, jsou tady nějaký reflexní luk. Luk Pukahuky. Tenhle ten má o dost větší abilitky, než máme, ale nejde vylepšovat. Ale tenhle ten jde vylepšovat. No, necháme si tenhle, sereme na to, když už je vylepšený. Máme vlastně nový dovednostní bod jeden, tak si ho hned rozdělíme, to je za dva. A tady ten je za jeden. Po nenápadné likvidaci automaticky prohledáte nepřítele. To je docela dobrý. No, to nechci. Pomocí instinktu přežití odhalíte blízké artefakty. Blablabla, to asi nepotřebujeme zatím. No, co je tady? Snižuje zranění, když spadnete z velké výšky. A tak si to dáme. Stejně bychom si to asi později odemkli, aby se nám odemkli tady další v tom stromu, protože tady ten strom válečníka pojedu asi hlavně a pak tady toho sběrače. Toho hledače, možná nějaký abilitky. Uvidíme, kolik budeme mít dovednostních bodů, ale primárně pojedu asi toho válečníka. Tam jsou docela dost dobrý věci. No, takže doufám, že jste si užili
ten skin. Myslím, že to bylo z Tomb Raidera 3 z původního. Vypadalo to dost zle, ale tak jako... Kdo si tu hru pamatuje? Trošku to tady vylutujem v okolí. Jonah už se vydal někam na cestu. Budeme se asi dostat tady z té džungle do nějakého městečka, nebo nevím, ještě uvidíme, kam dojdeme. Každopádně, dámy a pánové, tady tu epizodu utneme, budeme pokračovat příště, takže budu rád, že dáte like, napíšete koment nebo dáte odběr a u další epizody se na vás budu těšit. Mějte se, čau.